finančním poradcem Davidem Kučerou si dnes povídáme o tom, jak se připravit na září, které je pro rodiče školáků finančně docela zatěžující a jak to všecko zvládnout co nejelegantněji. Davide, už jsme si říkali, že těch výdajů je celá škála, že to nejsou jenom školní pomůcky, ale taky třeba kroužky, jídelná, družina, jednorázové záležitosti typu lyžák či výlet nebo nějaká kulturní akce. Na lecos z toho, kdyby to člověk potřeboval, si o lecos z toho si může říct u státu, zjistila jsem. Prostřednictvím úřadu práce lze požádat o příspěvek. Jak na to a na co vlastně všechno? Jak na to, řekla jste vlastně úřad práce. Tam je potřeba samozřejmě požádat a předložit ideálně seznam věcí, které budou nakupovány. Čili nicméně, tam předem, to je důležitá informace. I tam předem, nicméně samozřejmě tam je třeba potom předkládat i ty doklady vlastně k tomu proplacení. Úřad práce vlastně potom bude posuzovat, jestli tu dávku ta rodina potřebuje, jaká je její životní situace a jestli skutečně se nachází v takové nouzi, nebo že by se případně do nouze mohli dostat, kdyby vlastně měli tyto věci uskutečnit. Vztahuje se to samozřejmě na věci, které mají to dítě začleňovat vlastně do toho kolektivu. Tak, aby nestálo někde stranou, ale mohlo jít třeba na ten lyžařský kurz, po případě nějaké letní kurzy a podobně, aby mělo na učební pomůcky, v případě třeba učebních oborů, tak aby samozřejmě měli nějaké pracovní pomůcky a tak dále. Někdy může být problém i cestování, byť jako ta situace se výrazně změnila a zlepšila, co se týče cen. Školkovné, to do toho patří například takhle. Je potřeba ale samozřejmě upozornit, že do toho nepatří úplně všechno. Věci typu školné a v podstatě ubytování do toho potom nespadají. Je pravda, že na určité typy akcí nebo takových těch pobytových akcí, jako jsou třeba ty lyžáky nebo školy v přírodě, přispívají i některé zdravotní pojišťovny, že člověk může získat část těch peněz alespoň trošku zpátky. Jasně, musí si to zjistit, jestli každý skutečně třeba na to léto a podobně. Máme tu zkušenost taky se zdravotní pojišťovnou, kdy třeba z rodičů, kteří nečerpají, tak můžou to využít třeba děti a nejenom na očkování, ale další právě takovéhle třeba pobytové záležitosti, takže se ideálně informovat u své zdravotní pojišťovny nebo ji případně i změnit teda. Ano, je to pravda. Bývá to součástí těch bonusových balíčků nebo bonusových programů a na někteří zaměstnavatelé také mají tu možnost přispět na nějaký podobný typ pobytu. Takže i to je vlastně cesta, jak se informovat. Pokud byste řekl, jak dobře zajistit dítě na studia, a teď už se možná díváme trošičku víc dopředu, když vidíme, že to tomu našemu potomkovi jde a že možná výhledově to vypadá i na vysokou školu, tak jestli popřemýšlet až takhle dopředu, takhle výhledově a třeba spořit. Já vlastně nevím, jestli se to dá říct, protože já patřím do té kategorie dětí, které možná vypadaly jako nestudenti, když byli malí. A v podstatě já si myslím, že po těch malých částkách se dá odkládat vždycky a jedno, co bude účelem. A důležité je si říci, že vůbec tomu dítěti nějakou částku chci dát, ať už ji potom využije třeba na akontaci na bydlení v budoucnu nebo například na studia. To už je v podstatě jeho věc. Myslím si, že na ty krátkodobé výdaje, které jsou právě určené právě na start toho školního roku a podobně, má smysl využít třeba spořící účet a tam si do nějaké elektronické peněženky odkládat ty peníze pro to dítě. U těch střednědobých nebo i dlouhodobých, což už je 5-6 let, využít třeba i toho stavebního spoření, kdy aspoň nějaká státní podpora. Dneska vlastně bylo zrušeno ta potřeba vlastně schválení opatrovnického soudu, takže ty peníze lze vybrat dříve i na to dítě, takže i tam lze spořit třeba v nějakém takovém horizontu a na ten dlouhodobý horizont zvážit nějaký vhodný program investování, protože už se bavíme třeba o 15 letech, 18 letech a tak dále. Dobře, děkuji za odpovědi a vy klidně ještě využijte toho, že David Kučera zůstane s námi až do konce vysílání, je s vámi na chatu. Taky děkuji.